Legomaniaci, který LEGO TIE Fighter je podle vás lepší? Je to tenhle? A nebo je to tenhle? Ahoj, já jsem Eddie Daník a vítám vás se svého prvního srovnávacího videa. Dneska si spolu porovnáme tyhle dva TIE Fightery, abychom zjistili, který z nich je ten lepší. Pojďme si tedy říct nějaké základní informace. Na této straně vidíme se 75211, který vyšel v roku 2018 a má 519 dílků. Na této straně vidíme se 75300, který vyšel z kraje roku 2021 a má 432 dílků. Nechal jsem se inspirovat u zahraničních recenzentů a spolu s vámi jsem zpracoval takovouto tabulku na hodnocení, kde se budeme koukat na figurky, design, hratelnost, cenu a můj názor. A jsem sám zvědavý, co se na konci vlastně dozvíme. Pojďme tedy na první kritérium, které je figurky. U kritéria minifigurek to bude asi celkem jednoduché, protože u toho staršího setu dostáváme celkem 4, z nich 3 jsou pro set exkluzivní. Můžeme se ještě podívat, že pod helmami najdeme klasický Angry Clone Face, který je trošičku schazuje, ale až tak nám to nevadí, jelikož budou mít stejně ty helmy pořád nasazené. Naopak u toho novějšího setu nacházíme minifigurky pouze 3. Z nichž exkluzivní je jenom jedna a to ještě tak jako napůl. V tomto případě to nezachrání ani to, že každý obličej pod helmou je trošičku jiný. Tudíž první bod jde tomu staršímu TIE Fighteru. Co se týče designu, bude ten boj podstatně zajímavější. Jasně, vidíme na první pohled, že tenhle ten set je větší a tenhle ten set je menší. Pokud ale tuto drobnost odečteme, tak najednou vidíme spoustu věcí, ve kterých se tyto sety liší. Začneme těmi špatnými věcmi. Tady ty dva tmavě šedé dílky tady prostě nemají co dělat. Na druhou stranu, tyhle ty dvě červené střely tady taky nemají co dělat. Když se podíváme zblízka na sklo toho kokpitu, tak tady je takové méně detailní, naopak tady je podstatně více detailní. Těch rozdílů tady je podstatně víc, například tady nahoře ten potisklý dílek je na tuto stranu a tady prostě opačně. Jasně, řešení je úplně jednoduché, prostě ho takhle otočíme, ale už v základu je ten dílek špatně. Tady vpředu můžeme vidět nějaké stady, tady je to krásně čisté. Z boční strany vidíme asi největší rozdíly, protože tady máme otevřené stady, ale tady máme krásně celé vytajlované. Na zadní straně ty rozdíly nejsou nějak markantní. A pokud chceme u tohoto setu kontrolovat něčím tady těm tmavým dílkům, tak je to to, že tady nám prosvítá modrá barva. A ta mě teda štve mnohem víc než ty tmavě šedé dílky. V tomto případě, ač je to překvapivé, tak musím nakonec zvolit ten menší set, který mi jako designovka přijde ve výsledku lepší a méně problematický než ten větší. Co se hratelnosti týče, moc velké rozdíly nečekejte. Jasně, tady máme pružinové vystřelovače, které fungují. Na tom druhém máme to samé, akorát ne v bledě modré, ale v zelené. Pokud otevřeme kokpit, můžeme do něj samozřejmě bez problémů vložit pilota, zavřít za něj ovládací prvky a celý kokpit. Na druhém modelu je to úplně to stejné. Vložíme pilota, zavřeme ovládání a zavřeme kokpit. A oba modely si můžeme celkem jednoduše chytit, prostě si s nimi lítat. Jeden rozdíl tu ale přece jenom je. Když znovu otevřeme tenhle ten kokpit, tak tady vzadu máme klip, kam můžeme krásně přidělat zbraň pilota. Na tomto druhém modelu bohužel nic takového nemáme a tak tu zbraň musíme nechat pilotovi v ruce. Sice se tam s ní i tak vejde, ale už to prostě není ono. Jelikož je to, co se hratelnosti týče, asi jediný rozdíl, bod musím dát staršímu TIE Fighteru. U ceny je to velice jednoduché, pokud budeme brát výchozí cenu, když ten set vyšel, tak tento stál 1999 korun a tento 1049 korun. Tím pádem, jakož tento je dražší, bod jde tomuto menšímu. Jasně, můžete říct, že to není úplně fair, protože je jasně menší. Úplně stejně ale nebylo fair dát tomuto TIE Fighteru body za figurky, protože je tam prostě o jednu víc. No a můj osobní názor by to nejspíš asi neměl změnit, ale zrovna v tomto případě, kdy je to momentálně 2-2, bude asi nejdůležitější. A i když vás to nejspíš překvapí, protože tento výběr figurek je opravdu parádní, tak já se nakláním spíš stranou toho novějšího, menšího, který podle mě splňuje roli TIE Fighteru úplně perfektně. Pokud se na to tady podíváme, tak je to vlastně docela plichta, ale nakonec nám z toho jako vítěz vyšel ten novější model
A to jenom díky mému osobnímu názoru, se kterým se nemusíte ztotožňovat, a tak by pro vás nakonec mohl být lepší i ten starší. Dobrá jsou každopádně oba dva a ani jedním z nich neprohloupíte, a pokud si koupíte jeden nebo druhý, tak ten druhý už vlastně nepotřebujete, protože tam nejsou až tak velké rozdíly. Tady a tady můžete najít samostatné recenze přímo na tyto TIE Fightery a já se na vás těším zase příště. Ahoj!